U Terezy v kuchyni. Jdem píct. Umím to. Ne. Fitness recept. Tvarohové šátečky. Co by se mohlo pokazit? Jsem teď rozehřála máslo a dočetla jsem se, že jako by se nemělo dávat teplý do toho těsta, takže ho jdu dát za okno. Pejce. Začneme přípravou těsta. Namícháme bílý jogurt s vajíčkem a olejem. Máslem. Počkej, já mám máslo za oknem. 4, 3, 2. Mouka. To je Copperfield. To jsou ručičky. Náplň. Tvaroh. Ani se nebránil. It begins to look a lot like Christmas. Najemno nastrouhanou citronovou kůrou. Já to neumím. Co je najemno? Jsem dlouho neměla vanilkový protein. Zatím všechno frčí podle plánu, to se diví. No, ono to přijde. Neblbni. To v životě neudělám. Z tohohle nebude obdélník. Pojď sem, ty nádhero. Panenko Mario, stůj při nás. Hotovo. Vždycky používejte ochranu. That's what she said. To je moc pěkný zahradní grill. Proč ten můj vypadá jinak? Ježiši jo, já to přecukruju a bude to v pohodě. Drobné nedostatky jsou znakem ruční práce.